médiích se neustále řeší dámské hrudníky, ale co myslíte, který slavný muž má podle vás dokonalý hrudník? Třeba Vojta Dyk je takový. Měl by na tom ještě zamakat, ale. Trošku by mohl. Já nemůžu teďko před manželem říct nic jiného, než mě, že mě imponuje jeho samozřejmě hrudník. To je úplně potetovaný, takže to je nejlepší, že jo? Mně se nelíbí, když má muž moc vypracovaný prsa a když se je holí, to se mi taky nelíbí. Správný chlap má být pořádně chlupatej.